Klientem je tu Heinz. Jsem tu já. A je tu bohužel i Havel, který řeže. A není to nic pěknýho. Nedopadlo. Ty trenky, jak mluví. Vidíte Havlovo trencle? Umění řezání dřeva. Level všichni jsme mrtví. Tři minuty. Už se to vyvrací. A je dole. Co nám k tomu povíte, Lukáši Šatro, jak ta to práce šla jako hlavní výkonný technik? No, no tak jo, šlo to dobře, no, až na toho tamhle jako umělce, jo, ten to řeže tak jako, že prostě Havel, že jo, co bych tomu dodal? A co vy, Matěj Výsku? Je to prostě jako kota neumístím. Ano, to je dost výstižné a děkuji vám za tento rozhovor a já se loučím. Čím? Hej, vy čuráci, já se rozmrdám někde. Aj dělej, vole.